Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska tady mám mix gadgetů, doplňků, které mě zaujaly a který vám chci ukázat. Mám tady nový klávesnice od Logitech, tyhle ty magické brýle, ne, není to VR-ko, ale masážní brýle, nekecám. Nový senzor od Aquary, což je doplněk do HomeKitu, který ví o tom, jestli jste doma nebo ne, jenom díky tomu, že dýcháte. Dost divný kabel a micro SSD externí disk. První věc, na kterou se chci podívat, jsou nový doplňky od Logitechu, to znamená nový S-kový klávesnice, S-kový myši. Nejedná se o revoluci, je to spíš evoluce produktu, který už znáte, který jsem tady prezentoval. Má několik vylepšení, nebo má několik věcí, které jsou tady důležité. Jednak je to za mě jako ergonomie těch kláves jako taková, které mě extrémně vyhovují. USB-Cčko, možnost připojit ke třem různým zařízením, to znamená iPad, Mac, Windows, se můžete mezi tím rychle přecházet, což je za mě jako velká výhra v případě, že měníte různý systémy a přecházíte mezi nima. Žádný RGBčkový světla, to znamená je tam podsvícení a tam takový to jednoduchý podsvícení, který reaguje už na to, jak se přibližujete, můžete si to libovolně nastavit. Můžete používat Bluetooth nebo jejich dongle a mě vlastně vyhovuje ten jejich dongle, přes který celý ten Logi ekosystém používám, takže je to, můžete používat Bluetooth, je to samozřejmě plně podporovaný, ale vlastně mi vyhovuje i ten USBčkový dongle, který můžete mít. A to, co je za mě nejzajímavější vedle nových kláves, vedle třech nových kláves nebo nastavení, je aplikace Smart Actions, která zajímavým způsobem kombinuje software, který od Logitechu máte, s klávesnicema, který máte tady. Ale k tomu se dostanu až po unboxingu, protože já se jednak chci podívat na novou myš, ale hlavně na tady to kombo, protože tady máte kombo klávesnice, myš a opěrka na ruce. Zmiňovaný dongle. Tam je tady to jako strašně dobrá, strašně skvělá ergonomie tady tý myši. Tý mám fakt rád, ještě s tou druhou, kde vlastně člověk má ruku na výšku. Jsem se podívat na tu klávesnici a jak to kombo vypadá. Hezký balení mimochodem. Si tomu správně rozumím. Jsem nikdy od... Vlastně nepoužívám. Tady to řekněme odpočívadlo na dlaně, ale... OK, budu se vyzkoušet. Čili tady to je však celý kombo. Všimněte si, já tady mám jednak českou klávesnici, respektive český znaky. Tady americký, ale ten layout je vlastně stejný, je evropský, není to ten americký. Plus obě dvě ty klávesnice jsou jakoby pod obojí, to znamená mají tady klávesy, které ukazují jednak Windows, jednak fungují pod Macem, respektive máte tady Command nebo Alt, pokud používáte Windows, to samý Control, respektive Option. A když tu klávesnici připojíte, tak jenom kombinací dvou kláves řeknete, jestli používáte Mac nebo Windows a ona se do toho režimu přepne. Máte tady specifické nastavení kláves, který je funkční jednak třeba na Zoom callech, to znamená mute, rychle vypnutí mikrofonu. Mě třeba tady hodně vyhovuje tlačítko emoji, takže pokud občas hledáte klávesu zkrátku na Macu, jak otevřít emotikony, tak je to tady přednastavený na samostatnou klávesu. Tady pak máte ty tři tlačítka, kterýma přepínáte mezi třema různýma zařízeníma. Tady to je za mě klasický Logitech mobilní řešení, řada lidí používá tady tu myš, když cestuje, ať už k Macu, k iPadu a tak dále. Já se přiznám, že já kombinu buď to klávesnici a myš, ale stejně k tomu ještě používám trackpad, že jsem zvyklý jako používat specifický gesta, který samozřejmě se třeba na téhle myši dají i nastavit na ty tlačítka, které jsou bokem. Ale to, k čemu se chci dostat, je to, co je jako tady nejzásadnější. Za mě, když tak doporučuji, pokud budete mít příležitost si tuhle klávesnici vyzkoušet, pokud hledáte
ten ergonomický tvar. Co je důležitý zmínit, co tady u těch klávesnic nikdy nedostanete, je samozřejmě Touch ID. To znamená, pokud preferujete Touch ID a máte Mac a máte M1, M2 Mac, tak tam samozřejmě Apple klávesnice, které mají Touch ID, mají tu výhodu, že prostě Touch ID se schopný používat, to tady používat nejste, ale samozřejmě můžete používat třeba Apple Watch. Takže to je jako důležitý rozdíl, co rozhodnout produktivita, ergonomie, jakým tím směrem se eventuálně vydat. Co mně se líbí, je ta aplikace Smart Actions. A to je v podstatě aplikace, která vám umožňuje na jednu klávesu přidat makra. Jo, a vy můžete mít makro, přicházím do práce, zmáčknete jednu klávesu a ona vám vyvolá všechno, co potřebujete. To znamená, otevře aplikaci mail, otevře Safari na vaší oblíbené stránce, kterou si pořád čtete, já nevím, novinky a tak dále, a u toho kafe, co popijete, se tím jako přešlete novinky, které vás zajímají. To samé, končíte večer, zmáčknete klávesu, pozavírají se okna, spustí se Apple Music, Spotify a pustí se váš oblíbený playlist a vy máte třeba takovou 15-minutovou chvíli, než odcházíte z práce a chcete se třeba naladit na odchod, na to, že přepínáte do toho osobního soukromého režimu. Tohle se mi tam líbí. To, co mě vlastně na tom úplně nejvíc baví, je to, že si můžete nastavit zkratku nebo klávesu na OpenAI, respektive ChatGPT nebo Bard nebo Bing, podle toho, co používáte. Napíšete text, označíte ho, mašete klávesu, ono to vezme a rovnou ho vloží právě do ChatGPT okna, dostanete výsledek. Takže mně se třeba strašně líbila ta kombinace, že to napojíte na umělou inteligenci, se kterou pracujete, máte to na jednu klávesu zkratku. Teď nechci tvrdit, že tady to se nedalo dělat dřív, jsou samozřejmě další aplikace, které to podporujou, ale vlastně je hezký, že v rámci toho hardwareu dostáváte i ten software, který s tím komunikuje a umožňuje vám tady to všechno nastavit. Věc, kterou jsem nezmínil, jsou novinky u těch myší, rozlišení 8K DPI, něco, co vypadá fantasticky jako na papíře, já vlastně nejsem schopen už dneska rozlišit jako větší rozlišení u ovládání myši, co je třeba za mě výhoda, že se schopni to používat na skle a v podstatě na jakýmkoliv povrchu a to je za mě ten klíčový benefit u těch myší, které tady máte, ale za mě úplně ten nejvyšší benefit u této kombinace je jednoznačně ergonomie, prostě to, že se na tom dobře píše, dobře se s tím pracuje, respektuje to prostě design nebo tvar mojí ruky a kombinace s tím propojením software hardware. Další doplněk, který tady mám, je taková ultra díkovino nerdovina. Já vím, že to zní divně, ale vlastně mi se ten produkt strašně líbil, i když ho nutně nepotřebuju, ale Docase teďka dělá tady ty malý rámečky na SSDčkový disky. Konkrétně se jedná o ty nejmenší velikost 2230, který jste schopni dostat dovnitř, můžete tam dát až 2 tera. Podporuje to velikost až 2 tera, to znamená malý SSD disk, který vložíte dovnitř, má to USB-C, má to připojení až 10 gigabitů za vteřinu, to znamená, není takový to nejrychlejší řešení, ale je to rozhodně jako to nejoriginálnější řešení, protože ono to má 1,3 palců velký display, to znamená, vy to připojíte a rovnou se tady můžete podívat třeba na stav toho disku, to znamená, jestli tam nedošlo k nějaký chybě na tom disku, když ho připojíte a začnete přesouvat data, tak tam rovnou vidíte rychlosti, to znamená, jak rychle čte, jak zapisuje, vidíte tam i celkovou historii toho disku, to znamená, kolik celkem dat bylo uloženo, kolik celkem dat bylo odesláno. Navíc tam máte tlačítko tady nahoře, přes který můžete procházet jednotlivé položky toho menu a mimo jiné třeba ten disk můžete přepnout do režimu read only, to znamená něco, co znáte třeba z SD karet u foťáku, pokud nechcete, aby došlo ke smazání dat. A nebo se můžete podívat do nastavení a změnit třeba jazyk nebo před volby toho, jak dlouho má ten displej svítit. Samozřejmě na trhu máte hromadu externích disků, který fungují suprově, nemusíte řešit, prostě přijdete, zapojíte, používáte je. Mně se na tomhle rámečku, protože tady to je primárně rámeček, že se to ten disk kupujete externě, takže když máte více disků, potřebujete je používat. Mně se vlastně na tom líbí ten vtip s tím displejem a s tím, že dostáváte informace o tom disku přímo z toho displeje a nepotřebujete nějakou aplikaci na váš Mac nebo na Windows. To, že by to byl jako úžasný externí benefit, to určitě není. Ale vlastně jako je to vtipný, pokud vás baví tady ty drobnosti a rádi jako vylepšujete svůj vlastní setup a to, co používáte, tak tady to je jako opravdu vtipný doplněk. Není klíčový, ale vlastně vtipný. Další rychlá zmínka, jako velmi specifický kabel, respektive redukce, na jednom konci HDMI, na druhém USB-C, female USB-C. A ta myšlenka je jednoduchá. Vy samozřejmě seženete kabel HDMI USB-C, ale ten signál teče jenom jedním směrem, ale vy můžete být v situaci, že třeba máte Apple Studio Display, který má jenom USB-C vstup a máte zařízení, který má výstup jako HDMI. Klasický příklad pro mě třeba Nintendo Switch nebo libovolná konzole. A vy vlastně nejste schopný je k tomu monitoru připojit, protože oni mají HDMI výstup a když si koupíte ten klasický kabel,
tu redukci, kterou prostě prodávají všude, tak vám to nebude fungovat, protože ona počítá s tím, že ten signál teče opačným směrem. Tady to vlastně dělá to, že tenhle ten konec dáte do toho zařízení, to znamená Nintendo Switch, tady do toho zapojíte ten USB-C kabel a jste schopni se třeba připojit právě na zmíněný display. Je to něco zásadního? Asi úplně není, ale pokud třeba tenhle ten monitor máte, nebo máte jiný monitor, který jsou jenom USB-Cčkový a potřebujete od někud dostat HDMIčko na USB-C, tak je to právě tady to řešení. Pokud se bavíme o Apple Studio Display, důležitá zmínka, tady to bere jenom videosignál, to znamená, není schopen přenášet audio, takže já když jsem třeba na tom zkoušel Zeldu, tak jsem si na monitoru pustil Zeldu jako video a audio jsem měl puštěný přes Bluetooth do Sonos repráčku. Jo, jenom důležitý uvědomí si, protože samozřejmě USB-C standardně vede i audio, tady to audio v sobě nemá. Další hodně originální doplněk, který pokud se nepletu dostal i ocení teďka na CESu, je Aquara FP2, což je Presence Sensor. Já jsem původně chtěl říct, že to je jako motion senzor, že to hlídá pohyb v místnosti, ale ono to není přesně, ono to fakt hlídá, jestli někdo v místnosti je, jako je schopen detekovat člověka v místnosti. A to i takový člověka, který tam leží a spí, to znamená, je schopen detekovat i jenom jako dech jako samostatný. Jo. Má to 120 stupňů úhel, se schopný dát do jedné místnosti, 40 metrů je schopný jako obejmout, to znamená zjišťovat, jestli v té místnosti někdo je nebo není. Je to jiný přístup, než používají klasický senzory pohybu, tady to používá milimetrový vlny a v podstatě jako ta přesnost je na tom to, co je na tom nejzajímavější. Jo. A mě to třeba vyhovuje z hlediska soukromí, protože vy třeba můžete mít kameru doma nebo i ten motion senzor, ale ten motion senzor je úzký, nepodchytí všechno, není přesný. A když se někdo v místnosti nehýbe, tak to nerozpozná. Jo. Znamená, když zase máte kameru, tak jako vidíte lidi, nahráváte lidi a mně se líbí vědět, jestli někdo doma je nebo v té dané místnosti, ale vlastně nepotřebuji vědět, kdo to je, nechci ani toho člověka natáčet. Jo. Takže já tady to používám jednak doma, jednak ve studiu. Má to tři pracovní režimy. Jeden je režim, kdy to opravdu jako dáte, umístíte, namíříte, ono to jenom hlídá, jestli v místnosti někdo je nebo není. Zároveň jako senzor je schopen zjišťovat, jestli tam je nebo není světlo, nebo jaká je intenzita světla. A tady ty dvě podmínky jste schopni v HomeKitu nějakým způsobem jako kombinovat. Jo. To znamená, je večer, to znamená, není žádný světlo, nikdo není v místnosti, nech místnost vypnutou, nenech svítit žádný světla. Pokud je v místnosti tma a někdo se v ní pohybuje, to znamená, dítě v noci jde na toaletu, nebo se prostě probudil, nebo vy přicházíte do místnosti, rozsvít místnost tady tím světlem. Jo? A vlastně jako ta kombinace na tom je strašně zajímavá. Takže ta automatizace pomocí tohohle senzoru je to, co mě na tom baví úplně nejvíc. To je jeden mod. Druhý mod je takový, že jste schopni si ještě udělat až 30 zón, to znamená, že si tu místnost jakoby vyfotíte a v jejich aplikaci si fakt nakreslíte, tady je stůl, tady je židlička, tady je skříň a vlastně nakreslíte si tam i jednotlivý zóny. Jo, a vy řeknete, když někdo sedí u stolu, udělej tohleto, když někdo kouká na televizi, udělej tohleto a jste schopni mnohem víc do hloubky. Ten režim je fajn, jenom vyžaduje od vás trošičku větší nastavení z hlediska setupu. A pak máte ještě třetí režim, kde to můžete dát na strop a ono to hlídá detekci pádu. Jo, je ten tunel je jako není tak velký, není to jako, že by to pojalo celou místnost, ale pokud máte doma někoho, kdo může spadnout a můžete dát třeba do koupelny, tady ten senzor, protože úplně může být prostě vlhko, člověk může uklouznout, tak může sledovat, jestli náhodou ten člověk nespadnul a na základě toho vyvolat určitou akci. Tohle řešení je určené pro až 5 osob. Já jsem to dostal, že v místnosti najednou, jo, byli jsme 4, bylo nás 5, takže je schopný jako monitorovat a i v té aplikace vidíte ty jednotlivé jako figurky nebo ty ikonky, jak se pohybujou. Takže jako 5 je strop, není to v místnosti, kde budete mít konference, je tam 50 lidí, to úplně jako nedává smysl. Respektive on bude detekovat ty osoby, ale pokud tam bude víc jak 5, tak jich prostě uvidí 5, jo, a bude mezi nimi přeskakovat. Jednou se mi stalo, že vidí duchy, že je divně jako ghost detection, že občas jako tam vidí někoho, kdo tam není a možná to fakt jako vidí duchy, ale spíš je to jenom jako chyba toho zařízení. Stalo se mi to jednou za celou dobu, co to testuju, ale je potřeba říct, že to není jako 100%, ale řekněme 99%. Je to věc, která se pravděpodobně v dalším firmware bude měnit nebo vylepšovat. Funguje přes Wi-Fi, výhoda je, že nepotřebuje k tomu žádný most, žádný bridge, ještě další doplněk, který dáváte někam do zásuvky. Má podporu Bluetooth pro budoucí využití metru. To znamená, metr tam aktuálně není, ale získá updateu firmware tam v budoucnosti velmi pravděpodobně nebo téměř na 100% bude. Mimochodem, díky té jemné detekci člověka, nebo vlastně i dýchání, by pravděpodobně v budoucnosti byli schopni třeba analyzovat kvalitu spánku, nebo zjistit, že má někdo problémy s dechem, jo? Což je opravdu jako, vlastně jako extrémně zajímavý. Můžete na to používat hodinky, můžete na to používat Oura a tak dále, a tady to řešení je vlastně velmi, velmi podobný. Za mě asi jako nejzajímavější senzor, který jsem zatím tady ten rok viděl, většina těch senzorů už jako stejných, ale tady to je vlastně jako úplně jako nový přístup a přijde mi to jako chytrý využití právě pro automatizaci a pro domácnost.
A jdeme do finále. Chci se podívat na tady ty magické brýle, respektive oni to nejsou brýle, oni tam nic nemají, oni to jsou taky jako klapky na oči od společnosti Therabody, kterou pravděpodobně znáte díky masážním pistolím, který dělají pro sportovce, aby po cvičení byli schopni jako rozmělnit nebo změkčit svaly a líp regenerovat. Tady to je vlastně použití podobné technologie, ale vy si to dáváte na obličeje, respektive na oči. A ono to masíruje. Ono to má tři režimy. Focus, Smart Relax a Sleep. A každý ten režim vás připravuje na trošku něco jiného, ale je to vlastně kombinace jako pohybu, který tady do téhle části dostáváte. Kombinace tepla, to znamená, ono to jako vás opravdu umí zahřát, což je třeba režim, který se nepoužívá u toho spánku. A buď to vás to právě může připravit na spánek, nebo vás zrelaxovat, anebo právě jako vás připravit na nějakou fokusovou seanci. Já jsem to primárně používal na spánek a musím se přiznat, že i v situaci, kdy jsem vlastně jako nebyl unavený, většinou jako odpolední nap, tak jsem usnul, což je dobrý, jako jo. A on to vlastně fakt vám začne jako masírovat tu hlavu, jako cítíte to na hlavě jako váhu, takže je lepší ležet jako v horizontální poloze, než sedět rovně, to samozřejmě ani nedává smysl, ale spíš se fakt lehnout, dá to na oči, vám to začne masírovat tady to okolí a vlastně se fakt jako příjemně vyklidníte, jo. A je to opravdu, jako kdyby vás někdo ručně masíroval, přestože to je samozřejmě přístroj. Ty další režimy umějí využívat i to teplo, které je taky příjemný, jenom není dobrý na spánek, protože z hlediska spánku vlastně vy chcete spíš, aby tělo fungovalo na vlastní termoregulaci, než abyste do něj ještě jako přidávali teplo. Ale já jsem na mě vyskočila reklama, já jsem si říkal, to je taková blbost, že to vyzkouším, třeba z toho udělám video. A Wired tomu dal 9 z 10, já nevím, jestli k tomu dal 9 z 10, možná 7, 8 z 10, ale myslím si, že pro lidi, kteří trpějí migrénama, mají problémy se spánkem, anebo hledají určitý návyk, kdy nějaké jako zařízení s něčím pomůže. Víte co, vy si můžete vzít, vy si můžete lehnout a prostě začít si odříkat nějakou mantru, nebo začít meditovat, nebo něco podobného. Výhoda vlastně tady těch jako doplňků je to, že vás to nutí si dát něco na hlavu, že to vidíte, že ten fyzický objekt vám připomene tu činnost, nebo vás nutí dělat ten návyk, jo? To je za mě ta velká výhoda. A ta masáž je vlastně příjemná, takže produkt, který nabíjíte přes USB-C, máte aplikaci, nastavíte, co chcete, jaký z těch režimů chcete využít, můžete si ještě trošku jeho korigovat, přidat, ubrat a prostě si odpočinete a na 15 až 30 minuty, seance jsou 15 až 30 minutový, jste v podstatě schopný zrelaxovat, připravit se na spánek nebo usnout, anebo naopak se připravit na nějakou session, kdy potřebujete být soustředěný a fungovat co nejlíp. Tady možná se obrátíme na vás, jestli někdo něco podobného zkoušel a jakou s tím máte zkušenost. Jo? Protože tady to je fakt zkušenost jednoho člověka a ono na internetu není moc recenzí. Ono vlastně to nikdo moc zatím asi jako neskoušel nebo nikdo o tom netočil. A já jsem k tomu byl jako hodně, hodně skeptický. Ale vlastně jako, proč ne? Myslím si, že zvlášť mně přijde důležitý to z hlediska spánku. Pro lidi, kteří mají problémy se spánkem, problémy se sklidněním, tak vlastně to, že ten fyzický produkt vás donutí k té meditaci nebo přípravě na spánek, mi vlastně přijde strašně fajn. Čili to je moje dnešní kombinace zajímavých gadgetů, které se mi tady za poslední týdny nahromadily. Dejte mi vědět, co si o tom myslíte, co se vám líbilo nejvíc a mějte se fajn. Jo, a odebírejte. Díky. Čau.